Reaguj! Jo?
Výborně, Kamčo. Pojďme na ježelky, pojďme nahoru, pojďme, jsme daleko. Thank you.
Thank you.
Počkáme, si chod. Střed, dívej se kam čo. Dorážíme! Obíjejte! Pojď zpátečka, srovnejte to! No tak, fotočky, že... Thank you.
Dobra, Bundo! Nahoru, pojď, bude to bavit, pojď nahoru. OK, vyžeňte to.
Stop it all! Hello,
dáme to škoda. Nemá, dobře udělali teďka, dobře to bylo. Pojď, seš tam! Come on.
Nevadí.